jsem se přivítal po roce u Velské kapličky. Sešli jsme se zde se opět o Vánocích na večerní pohádce. Hurá, pojďme na to. Tak jestli si vzpomínáte na reklamu, jednu z dávných dob, dále si pomeneme. Staráte se mě o Bobíka. Bobíka. Prosím. Děkujeme. Romantický pár, zamilovaný. Co tam bude pusa? Bobíka! Tak to byla jedna z reklam, která nás provázela, když jsme tam tak před 3 roky. Bylo vidět, že tam došlo k nějakému nedorozumění, tak si říkám, pojďme se radši bavit tam, kde nám rozumí. Dobrý večer. Tak, super. Poslední vánoční pohádce se objevily stížnosti, že nebylo hercům rozumět, tak jsme si letos pro vás připravili simultánní překlad. Takže do znakové řeči nám bude překládat zpravu slečna Li. Tak. Vidíte, Strandtuberg odpočívá, Kuba Anče Hajnej menší podvoře a to za Strandtuberg stal levou nohou a hned od božího rána s ním nebylo k vydržení. Strandtuberg se dostává na scénu. Čelátko líná, jenom se tady poflakujete, za co vás platím? Já mám hlad, já nemám co jíst. Anče, zodpovědná hospodinka. Prosím, milost, pane.
kyselo, zkuste. To kyselé moc kyselý. Já ti nejsem moc dobrý. Já ti povím, pracuje panský žaludek stavěnej. Snídaně na vidličku. A oběd na rožeň. A večeři za 5 prstů. A kdo má fajnový žaludek, musí na to taky mít. Pojď. Viděli jste na kyselu? Kubíčku, podívej se na to, ochutnej. Milost pánovi, to kyselo není dost dobrý, no dost panský. To se divím. To není možný. Vždyť je to takový pěkný dáreček. Ty hodo. No tak, přesto se neskazíš, pojď. Dáme si pravou krakonožskou. Ta nás vyléčí. Chceš víc nebo míň? Víc. Dobře. Víc. Tak. A krakonoše. Krakonoše se dá od zahrádku zádu. No jo. Dáme bramboráček. No si taky kubíčku, vem si. Je jich dost. To dělala opravdu sama tohle? No výborný. Želátko líná, dvůr není zametenej, střecha je děravá. Za co vás platím? Pomalu, jemnost pane s tou flintou. Od minulého posvícení jste nám nedal ani grejcar. Platím tady akorát samý darmožrouty. Ten kus toho žvanec by se nám nemusel vyčítat. Darmožrouty, cože? Ten žvanec, Cože? byste nám nemusel vyčítat. A ven! Opravdu. No, Ven. Ven! Ven. kubíčku, Anko, pojď. kubíčku. Jdeme. Počkej, Nechte nás kubíčku. tady. Jdeme. Nechoď, kubíčku. Nechoď, kubíčku. Pojď. Nechoď. Teď jsem dostal chuť na pečínku. Hajnej, Ano, pojď. Půjdeme si něco ulovit do lesa. ale v našem lese už nic není. Ani zajíc, ani veverka. A to nevadí, Hajnej. Všechno šlo ke Krakonošovi. Půjdeme na Krakonošovo. Tam nemůžeme. Ale, Hajnej, neboj, jdeme. Pojď. Já ti vezmu flintu. Tak, Já si vezmu vozíček. Tak pojď. pojď, Hajnej, pojď. Ale nemůžeme, Huně. Pojď, Hajnej, Nás neboj. vidí Krakonoša. Neboj, Hajnej, to zvládne, neboj. No, To je dobrá pečínka, neboj. Počkej. Ale, Stojka na scéně! Stojka na scéně! ale, tamhle si to jde. Tak co ne? Hele, podívej, zajít, Merie, hele, a Sojka, Sojku ne, to je chráněná. Ne, ale není, ale pojď, neboj, hele, už to zbírej, vem mozek, hele, hele, dáme něco, co tu je, to je, Stojka zdravá. on si trefil. Takových zvířat. Hele, pštros. no, je, hele, tady, hajde ještě, tady, tygra, To je ovečka. tady, tygra, Jo, tady. Tygr. Ty to posílal, pojď. Pojďte, velebný pane, teda. Jemnost pane. tak, to bude do brůdka, no vidíš. Anče, Kubo, vodu, necky, nože, až to lítá, hejnej, nůž taky, Že až já to jsem lítá. vůbec tam šel. Ať to lítá. To nepřežil. Tak jdeme na to. Maličkej. To bude pečínka. To není kapr tohle. Takový krásný pejsek, ani to nepřežil. Hajnej, nekecáme. Já nemůžu, já se bojím krve.
dáte, když dáte ví. A Peří bude lítat z tebe! Tak to byl závěr naší pohádky. Tak to byla naše evropská pohádka. Tady bylo vidět, že není dobré si zahrávat s Krkonošem. A kdo chce moc, tak nakonec nemá nic. Tak vážení přátelé, právě jsme svědky předání řádu Zlaté kapličky naší Sojce, alias Smrťákovi, který v pohádce na Bojana Pandrhola, to bylo už 2 roky zpět, tady zahrál ojedinělou hlavní vedlejší roli a za kterou si zaslouží výjimečnou cenu. Takže Krakonoši, poprosím, předej cenu. Táďo, schází nám tam mikrofon jeden. Blahopřeju Smrťáku a Sojko. Doufám, že mi někdy příště Tak, opět dejte ho tam. Gratuluju. Gratuluju, Jardo. Tak, musíte omluvit, je to zatím jeho první cena. Lapej! Hej! Lapej! Už! Já vás dojedu, já si teď co vyzní. A jo? Nefunguje to krám jeden! Vítajte v krámě samochodném univerzálně. Pančíka všechno máme, čučkačkové, korále jantarové, susáky malinové, telefon amerikánský, komůrkový. Já nemám. Pán nemá peníze, nevadí, vyměňáme. Vyměňáme. Oh. Haló? Prasknul. Vyměňal. Haló? Ovštěvám ty hajzle! Vrátí telefon! Tak jestli jste si všimli v televizi na reklamu na T-Mobile, tak to byla jedna z nich. Byla zakázaná, běžela do kluku, ale upoutala nás tak, že jsme ji museli zkrátka dát. Tak, je to náš zahlosí Ježíšek samozřejmě. Moji milí vehlováci, Vánoce se opět vrací, uběh rok a je tu znova váš Ježíšek, ten tam zhora. Hleďte na to šťastné mládí, až to slzy v oči vhání. Srdci lásku stále mějme, zdraví štěstí z toho vzejde. Příjemné, spokojené a vše nejlepší do nového roku vám přejí občanské sdružení Vehlovská kaplička Vehlovice, šťastné mládí a váš Ježíšek. Tak děkujeme Ježíškovi za krásné přání. Hlasy nejtižší v nás. V pravý čas zavoláš a jedna přiletí, vedne i ve spaní. Tě pak ochrání. Podívej, září. Podívej, Tak máme první balónek štěstí. Za malému.
to znal.